Tak, dobrý den, dneska budeme dělat rýžový nákyp. Já už tady mám připraveno 3/4 litru mléka a tady mám 15 deka rýže. Rýže vemu, dám ji takhle do cedníku a pěkně ji propáchnu. Ta voda je teplá, takže to nevadí. Naopak je to dobře. Tak já myslím, že takhle to bude stačit. Poklepnu to. No a dám to do toho mléka a pomalu to musíme vařit. Samozřejmě je to mléko, takže nebezpečí připálení je docela značné. Takže nejdřív to nechám zavařit a potom velmi pomalu. To bude chviličku trvat, takže počkáme, až se to zavaří. No takže vidíte, už se to vaří, takže uberu tak asi na tu 4. No, můžu na to dát pokličku, aby se to hezky vařilo, ale musí se to často se to musí míchat. Vidíte, tak nakonec jsem to dal na 3. No to bude stačit a pomalu, a myslím, že možná i 3/4 hodiny, že to bude trvat, takže pomalu budeme vařit. No a tady už mám švestky. Takhle si tu šťávu z nich scedím a nechám ji vyvařit, aby byla koncentrovaná a potom na přelití nakonec. Tak. Takže vidíte, že takhle pomalu se to vaří, ale přece jenom, když to nebudete pořád jakoby často míchat, skoro furt, tak je nebezpečí, že se to připálí. Vidíte, že se to opravdu... No a teď vám můžu ukázat, že když máte čas, tak si takhle dáte hrnec s vodou. No a uvaříte to ve vodní lázni. Tam to můžete zamíchat už jenom sem tam, když půjdete kolem. Bude to asi trvat díl o něco, ale zase se vám to určitě nepřipálí. Vidíte, takhle už se ta voda vaří, takhle to do toho dám. Trošičku to stáhnu asi o 1. No a aby se to dobře, aby to neutíkalo to teplo, tak ještě takhle přes to dám utěrku, no. A můžu na to v klidu zapomenout, vždycky jednou za 5 minut půjdu kolem, tak to zamíchám a jako bude to trvat díl, ale zase to máte jako bez starosti, že to můžete připálit. Tak vidíte, tak se na to podíváme, vidíte, že to krásně se to dělá, i když nemusím mít strach, že se mi to připálí. No, opravdu to takhle funguje. Mi redukuje ta šťáva z těch švestek, ono to jsou takový nečeský švestky. To je takový zvláštní kompot, jsem na Britských ostrovech, ale rum teda máme náš, takže tam dám trochu takhle rumu. To bude stačit, aby to hezky vonilo, ono se to vyvaří. Tak se na to podíváme. Párkrát jsem to zamíchal, no a po necelých 40 minutách to vypadá takhle. Je to krásně měkký. Já bych řekl, že je to systém hlíného kuchaře, ale to není hezký slovo. Možná, že bych řekl, že to je spíš systém zaneprázdněného kuchaře či kuchařky, že se s tím nemusí míchat a má 100% jistotu, že se to nepřipálí. No a teď to zase tak, jak jsme to uvařili takhle, tak to zase musíme vychladit, takže já to dám do dřezu, do vodní lázně, do studené vody a až se to vychladí, tak budeme pokračovat. A zatímco nám chladne rýže, tak si takhle připravím mísu. Namažu ji máslem samozřejmě i po stranách.
Másla není, nechci říct, že ho není nikdy dost, ale málo kdy se s ním něco zkazí. Takže asi takhle. To krásně vymažu. No. Dál tady mám vajíčka. Vajíčka vyšlehám s máslem a s cukrem, takhle někde v misce. Kam jsem jí dal? Tamhle, výborně. No ale důležitý je, tady to mám na bílky. A to se musí opravdu dobře umýt. To znamená metlu a misku umeju tak, aby to opravdu nebylo vůbec mastný. Tak já jdu na to. Takhle si tady vyklepnu ty 3 vajíčka. Samozřejmě bílky zvlášť. Žloutky zvlášť. Takhle tam šoupnu kousek másla měkkýho, tady mám práškový cukr, takže tam dáme práškový cukr, tady mám vanilkový cukr, já nejsem ve své kuchyni, to ne, to je svůj, pardon. Tu tam dáme taky, ale ne teď, takže vanilkový cukr. No. A budeme šlehat. A teď ještě vyšlehám ty bílky. A teď do toho ještě přisypnu zase práškový cukr. No a ještě trošku práškového cukru. Tak. No, tak asi takhle pevný by to mělo být. Oklepnu to. No, a teď už to půjde ráz na ráz. Takhle si to přendám do mísy, aby se mi to lépe míchalo. Vidíte, že v tom hrnci, kterým jsme to vařili, v té vodní lázni, takže tam nezůstalo vůbec nic, je to úplně čistý. Tak, tady mám stěrku, nemohl jsem ji najít, tak už jsem ji našel. Tak. Takže to všechno. No, asi nemám cenu si něco povídat, nejvíc práce, jak si dá uvařit tu rejži, tak aby se dobře uvařila a nepřipálila. Takže tam dám trošičku takhle soli ještě. Přistrouhám tam trošku bio citrónu. Zase jenom to žlutý. Vyšlehaný žloutky s máslem a s cukrem. To zamíchám a pak už do toho dáme jenom ten sníh a už to bude téměř všechno. Tak teď tam dám ten sníh. Teď by samozřejmě bylo dobré to míchat tak jako po cukrářsku, že se točí takhle tím, jak tou mísou, tak tou vaříčkou nebo tou stěrkou, aby to opravdu zůstalo nadýchaný. Aby jsme ten sníh vlastně
nešlehali zbytečně, když tam potom bych do toho vletěl jako, jak se říká, vidlema, tak to by nebylo dobrý. Tak, takhle to mám, teď tady mám tu mísu, takže tam dám takhle větší díl té rejže. Tak. No a teď tady mám ty švestky, oni tu nejsou český švestky, jsou dokonce s peckama, ale já myslím, že to nevadí. Takhle se to tam na to naklade. A teď na to dám ten druhý díl. No takhle se to pěkně rozprostře. Nechal jsem si tady ještě kousek toho sněhu, který pak ještě dám trošku navrch. No a peče se to při těch 150 stupních, řekněme 40 minut. No a takhle tady mám zbytek toho sněhu, takže ho můžu dát takhle ještě nahoru. Zase ho rozprostřu a už to pojede do trouby a to už bude celý. Takže není na tom nic složitýho. A hlavně tu rejži dobře uvařit a nepřipálit. Tak 40 minut je pryč. Tak se na to podíváme. Vypnu troubu. No, pokusíme se z toho kousek udloubnout, no. No a teď tady máme tu švestkovou šťávu s tím rumem. Samozřejmě ten alkohol už se vyvařil, takže to není problém, dá to i dětem trošku. No, takže takhle by mohl vypadat rýžový nákyp se švestkami. Ať vám chutná.